kluci, ahoj. Nazdar, Beďo. Ahoj, Beďo, ahoj. Vy jste známá punková kapela, která se vydala mnoha fanouškům Čech i Slovenska v 80. letech. Pak jste se rozpadli a dnes jste se dali zase dohromady. Proč? Myslím, že hlavní impuls v tom byl, že před dvoma rokama jsme si říkali, že se blíží, dá se říct, výročí desetiletí, kdy jsme se vůbec dali dohromady. Pak přišel tady náš kamarád František Mareš s tím, že bychom mohli natočit CDčko, něco takového. To se nám docela hodilo v tom, že teda když už budeme zkoušet něco na zábavu, že bychom to mohli hodit i prostě na ten disk. Další věc byla ta, že nám zavolal kamarád z Prahy, který vlastní rockový klub Propast, aby jsme mu zahráli na svatbě. Svolili jsme, zahráli jsme pár věcí a podle ohlasu fanoušků, který jezdili před těma deseti lety, řekli jsme fajn, super, uděláme to. Vás to zase chytlo. Zase v tom jedete. No, přesně tak. Nevíme, jak na dlouho, ale momentálně nás to vzalo hodně za srdce, no. Fajn, takže já už mám tady připravený dvě písničky z vašeho prvního CDčka. Je to teda, jsou to písničky, které vznikly v 80. letech? Přesně tak. Tak jdeme na to. Jsou tam skladby Novodoru a Telexu. Byla skupina Telex a písnička Novodur. A my jsme se tady zmínili o Novoduru, že jste se jmenovali, když jste začínali. Jak to teda vlastně bylo, když jste se založili, jak jste vznikli a proč jste se přeměnovali? No, ono už se o tom hodně napsalo, hodně se o tom napovídalo, ale pro ty, kdo by to nevěděli, jak to ještě zkusíme tak nějak trošku v kostce zopakovat. V 84. roce, ono už je to drahnolet, jsme se tadyhle s Martinem, s Basákem domluvili, že by to chtělo prostě udělat nějakou pořádnou kapelu, která udělá chaos lidem v hlavách, jo? Protože my jsme chodili spolu na přehrávky do Strakonického kulturáku a to bylo každých půl roku přehrávky a všechno pořád na jedno brdo. Říkali jsme, chtělo by to nějakou pořádnou bombu. No, co jiného hrát než punk, jo? V té době vlastně už to bylo rozjetý, pomalu se to sem přicházelo, tak jsme říkali, no tak budeme hrát punk, že jo, líbil se nám prostě Sex Pistols a Billy Idol a tyhle ty kapely, tak jsme si napsali inzera, říkali jsme, no na co bychom mohli hrát, tak Martin původně říkal, já budu hrát na bicí a já jsem říkal, jo, já budu hrát na kytaru, nakonec to dopadlo všechno úplně jinak, přišel tadyhle Miloš, který hrál na bicí, přišel Jirka Král, který hrál na kytaru, to bylo na ten inzerát a Pavel Úředníků taky na kytaru. Další problém zkušebna, že jo, v té době největší, nikdo tuhle tu scénu vůbec jako Big Beatovou nepodporoval, to všichni víme, no tak co, kde budeme zkoušet? Já jsem v té době dělal na kulturním středisku a říkám, hele, tam je čeče taková fajnová místnost, ale ona to byla ředitelna, která byla oddělená dvouma dveřma na zámek, jo. Já jsem měl na černo klíč od té ředitelny, říkám, no tak to zkusíme tam, takže jsme začali zkoušet u Venci Havlíku, což byl ředitel jako fajnovej chlap. No, zkoušeli jsme tím způsobem, že bylo zasnuto, aby nás nikdo neviděl a on vždycky přišel. Ale hlavně nás slyšeli. Hlavně nás slyšeli, přesně tak. A zajímavý bylo, že on ten Vence vždycky přišel v pondělí a povídá, já nevím, co to je, já tady mám obrazy na křivo. Jo. Tej ředitelně. Mě to začátku nenapadlo, říkám si, no proč by mám mít obrazy na křivo a když potom asi jsme zkoušeli třetí nebo čtvrtou zkoušku, tak přišel, protože pod ním dole měl ředitelnu doktor Špecián, což teda je ředitel muzea. Povídá, Václave, co jsi tady vyváděl, já mám voloupaný strop, tam spadala prostě malba a tady se museli jít hrozný věci, jo. No tak už to nešlo udržet a já jsem prostě za Vencou řekl a takhle jsem vyndal ty klíče, říkám, hele Vašku, my tady zkoušíme prostě s kapelou a je to blbý, no, byli jsme tu na černo a on takhle si sednul a zapálil si startku a drbe se ve fousech a koukal na mě a já jsem si říkal, to bude strašný průser. A on chvíli koukal, mlčel a takhle mi ten klíč posunul a povídá, klíč si nech a hlavně ty obrazy vždycky rovnejte zpátky, což bylo úplně super. Takže to byly ty začátky toho Novoduru, no zřizovatel samozřejmě do toho se nikomu nechtělo a ujal se nás Strakonický klub mládeže. V této době vlastně my jsme se připravovali na ty přehrávky, které teda přišly v roce 85. Všichni víme, jaký přehrávky byl Voprus, jo, kor pro Big Beatový kapely. Na nás už se chystali strašně dlouho, že ty přehrávky neuděláme, nakonec jsme je dostali podmínečně na půl roku v té nejhorší kategorii, jak jinak, že jo, čili každých půl roku na přehrávky. Přesto jsme zkusili prostě to rozjet, chytlo se to mezi lidma, myslím, že v té době to mělo lidem co říct. Odehráli jsme 11 zábav a každá taková malá zábava pro nás byla jedno velké vítězství, protože v té době to skutečně byl kumšt. Po každé zábavě následovaly výslechy a o tom vůbec nemá cenu se dneska bavit. To, kdo prostě nezažil, tak to je o ničem. Tahle ta éra toho Novoduru skončila ve Volenicích, kdy teda byl fantastický zátah na všechny zúčastněný, zábava byla zakázaná, mluvila o tom Svobodná Evropa,
začali nás honit prostě STBáci. Bylo to dost nechutný, no, jako lidem hrozili i vyhazovy z práce a tak dále. Dobře, skončil Novodur, říkali jsme, co dál. Lidem se to líbilo, hrajte, jezděte na černý akce. Tak jsme říkali, dobře, zkusíme to ještě v roce 86 jako Armavir. Vůbec nevím, kdo tenkrát přinesl ten název Armavir, nám se to strašně líbilo. Myslím, že Miloš Sejle. Asi Miloš. Jeli jsme, přihlásili jsme se na politickou píseň, ale říkám v uvozovkách politickou, dneska se to chápe jinak, jo, dřív politická píseň vlastně byl spíš takový jako protest, jo, ono se to jmenovalo politická píseň, ale hráli tam metalový kapely a tak dále. My jsme tam přijeli, líbili jsme se, jenom že došlo k tomu, že oni poslali do Strakonic nějaký děkovný dopis, že na okrese funguje bezvadná kapela Armavir. V tu ráno se v tom začali hrabat soudruzi, Armavir nikdo neznal, nemá to přehrávky, co to je. Samozřejmě, hledali, až našli. Armavir, bývalej, Novodur, další průser, kde jste vzali název, to je něco proti armádě, ono se to nabízí, že jo, Armavir, co to je. Až jeden takový pilný soudruh říkal, a už jsem to našel, už jsem to prostě vyhledal v nějaké encyklopedii, město na Ukrajině. Zase špatně, ruský město, nelíbilo se, všechno špatně. Hráli jsme v tomhletom Armaviru, řekněme, asi tak půl roku, různý takový ty černý akce a v roce 88 jsme říkali, zkusíme to znova nějakým způsobem zoficializovat. Pojmenovali jsme se Telex, začali jsme trošku už oscilovat na té úrovni punk, hardcore, bylo to trošku přitvrzený a vzala si nás pod patronaci, za což teda jí velmi děkuju, ředitelka, která dodnes teda funguje na tom středisku, Eva Dresslerová, ta byla velice vstřícná, dokonce nám tenkrát koupili i nějakou aparaturu, bylo to fajn. A v této sestavě vlastně to byl Miloš, už tam byl tadyhle Zbyšek Milanovský na kytaru, Martin já a přišel Matěj Štěpánku, což byl takový strakonický rebel. Jsme nahráli po třech skladbách na dva deskový výběry, to byly samplery, jeden se jmenuje Rebeli, jeden Punk Not Dead, možná, že někteří lidi ještě to mají doma ve své sbírce. Tak jsme nahráli po těch třech věcech, pak jsme si udělali svoji kazetu Řeznický krám, kterou jsme teda distribuovali mezi fanoušky. Jeli jsme na nějaký ten festival, líbilo se to, dveře byly otevřený, dokonce nám nabídli v Suprafonu desku, ale na nás to tak nějak všechno padlo, do toho přišla revoluce, prostě se to tak nějak rozmělnilo. No a my jsme prostě najednou se dostali do takového nulového stádia, když jsme říkali, tak a co teď dál, jo? Stejní lidi, stejná muzika. V podstatě ten režim se otočil, říkali jsme, no tak teď ono už to ani nebude mít cenu, proti čemu rebelovat. Takže v 90. roce jsme se rozešli. My jsme s Martinem teda říkali, že bychom chtěli dělat ještě tvrdší muziku, tadyhle kluci říkali, že by jim vyhovovalo tenhle ten styl. Rozešli jsme se, my jsme pak dělali jinou kapelu, kluci zkoušeli a tak nějak se to rozmělnilo. Až vlastně do dnešního dne, kdy teda jsem strašně rád, že jsme se znova sešli tadyhle díky Frantovi. Myslím si, že úplně jsme si kápli do noty, je to bezvadný, vůbec mi nepřijde, že mezi náma je rozdíl nějakých 6 nebo 7 let, prostě je to perfektní. A říkám, kdyby tohleto přišlo o nějakých 10 let dřív, tak by to asi nemělo chybu. To je můj názor na věc. Ty,